Dobrý večer. Bobek movie, funny VL movie. Podívej, Karličko. Táta. Já? Ne, asi. Ne. Já mám přece alibi, já jsem tady naštěstí zavřenej, ne? Má klientka vás označila za otce tohoto dítěte. Já se chci konečně taky vdát. Odveďte mě. S tím nechci mít nic společného. Tak jdem. A za to, morče, právě teďka platím tu pokutu. Mně chybí kontakt. Protože jsem molčátko mi taky umřel. Robert. Jsem měl molčátko Roberta. Stříkaj! Milé děti, uslyšíte pohádku Na dobrou noc. Vy jsme kluci z bas, držíme spolu bas. Kábr dělal kasy, v ruce vzal 58. Dobrou noc. Omlouvám se. Že v pohodě.